Když se řekne zkrátka NSDAP, většina lidí si představí politickou stranu, kterou by nikdy nevolili. Jak se ale takové strany dostaly k moci? Po první světové válce došlo k hospodářské krizi, která vedla k mnoha sociálním, ekonomickým a politickým problémům. Zoufalí lidé s nadějí na lepší budoucnost tedy uvěřili slibům budoucích diktátorů. Tímto způsobem se k moci začaly dostávat totalitní režimy. Ale co to vlastně jsou totalitní režimy? Na rozdíl od dnešní demokracie, to jsou systémy omezující svobodu slova, tisku a volby. Typickými příklady jsou nacismus, fašismus a komunismus, které se začaly objevovat v Evropě ve 30. letech 20. století. Kladou důraz na jednu politickou stranu v čele s diktátorem, který má absolutní moc, a pomocí tajné policie potlačují práva jednotlivce a zavádí cenzuru. Meine Arbeit für richtig hältst, ob du glaubst, dass ich fleißig gewesen bin. Za vznikem nacismu v Německu stojí Adolf Hitler. Díky svým skvělým řečnickým schopnostem se mu podařilo ovládnout nacionalistickou stranu NSDAP. Po smrti tehdejšího prezidenta se prohlásil vůdcem a začal prosazovat ideologie, jako jsou rasismus a antisemitismus. Věřil v nadřazenost árijské rasy a židovské spiknutí. Odpůrci režimu, židé, romové a homosexuálové byli zavíráni do pracovních a koncentračních táborů, kde byli odsouzeni k smrti. Nacistická imperiální expanze vyústila v druhou světovou válku. V Itálii začalo docházet k násilným bojům mezi marxistickou levicí a nacionalistickými bojovými svazky v čele s Benitem Mussolinem, které vyústily ke vzniku fašismu. Hospodářství začalo být organizováno korporativně, byla zavedena cenzura a všichni státní zaměstnanci museli být členy fašistické strany. Fašismus zastává podobné myšlenky jako nacismus, například rasovou nerovnost, jen v jiné podobě. Na počátku komunistické ideologie stojí díla německých filozofů Karla Marxe a Bedřicha Engelse, které předpovídaly svrhnutí vlády buržoazie pracujícími lidmi. Na tyto myšlenky navázal ruský vůdce Vladimír Lenin. Рабоче-крестьянская революция, о необходимости которой все время говорили большевики, совершилась! Který se chopil moci v Rusku, později přejmenovaném na Sovětský svaz, a k moci se dostal komunismus. Tato ideologie klade důraz na bezstřídní společnost, zákaz soukromého vlastnictví a plánované hospodářství. S nástupem Josifa Stalina se sovětský komunismus změnil v tzv. Stalinův kult osobnosti, oslavující jediného diktátora. Zlikvidoval veškerou opozici, získal neomezenou moc a byly zakládány pracovní tábory gulagy. Komunismus v čele se Sovětským svazem ovládl východní Evropu a byl svržen až na konci 20. století.